vážem, už jsme trochu... Já budu vyvážit kokosy, ty mě budeš za druhý ponosit. Ty to bílém balované tváně, šaty milá jednu splatím za mě, šaty milá jednu splatím za mě. Ty to bílém balované tváně, šaty milá jednu splatím za mě, šaty milá jednu splatím za mě. A teď budem vyvážit kosváža, pěkný si budem spolézávat. Lubia za mě pravodelička bílé, však jsem neměl nikda také milej, však jsem neměl nikda také milej. Lubia za mě pravodelička bílé, však jsem neměl nikda také milej, však jsem neměl nikda také milej. Dobrý podvečer, dámy a pánové. Já vás tady vítám jménem mužáckého sboru z Mikulčic, který se vám představil v úvodních 4 skladbách. Mikulčice, abyste věděli, leží tak, jak vy ležíte u polských hranic, my jsme zase u slovenských. Jak vy se díváte přes ty hory na Polsko, my se díváme na Slovensko, takže jsme v podstatě krajané. Abyste si nemysleli, máme tady rodáka Karla Kolenka, kterou... A stejně jak vy jste dali jednu celebritu nám, tak my jsme dali jednu celebritu vám, a to je tady Jirka Ambrož, kterou zdravím, který se přiženil do Koblova, má tam výborné vinařství a my jsme tam dneska byli, takže tam určitě zajete, ale abychom si přihráli i vlastní polívčičku. Mikulčice jsou krásná, malebná vesnice, 7 km od Hodonína, 15 km od Břeclavi. Kdo to neví, ať vrátí školné, kde to je. Protože zeměpis, máme tady učitele jednoho, nebudu ukazovat. Kartografie a tak dále, blablabla. No nicméně, měli byste to vědět, prostě jsme z jihu Moravy, zpíváme písničky táhle, protože Fanoš Mikulecký, náš rodák, měl těžké dětství. A prostě skládá smutné písničky, tesklivé, tklivé. A my naopak k tomu vínečku potřebujeme aj nějakou tu veselou, což jsme vám předvedli, nějaký ten verbuňk, což je písnička, dokonce dneska tanec, který je zapsaný do UNESCO. To určitě víte, co je. Možná, když budete chcet, tak se říká, přijde kouzelník, možná vám ho ukážem. No nicméně, budeme vám zpívat písničky našemu srdci blízké, pijte mu dobré víno, to jsme vám tady samozřejmě dovézli. Kdo ještě neokusil, dobře mu tak, že jak odjedem, tak nebude. Takže se nebojte si trošku dát, jak se říká u nás do strojku. Nevím, odkud to přišlo, ale budíš. Nebojte se, je veselý, pěkný den, doba je zlá, potřeba pít, potřeba zpívat. Takže my vám budeme zpívat písničky lidové a nakonec tento mladý mužský sbor, který vznikl asi před 2 rokama, vám představí i po hudební stránce náš velitel Karel Kolenko.
před hodinou rána. Stavěli u chlapci, stavěli u chlapci, před hodinou rána. Stavěli vínečko bílý, stavěli vínečko bílý, žádného šahajna, žádného šahajna, odmaju žádného šahajka, černého šahajka, odmaju koně moje, koně brané, zajali vás kajaraně. Zajali vás nevílí vás, přijde mi vás, vygubí vás. Když vám byla vykárový, vraťte koně šohajový. Dám vám za ně 3 doláre, vraťte koně zapomeneš na frajírku, uca sírku, exercírku, zapomeneš na frajírku. Frajírka ti nepomůže, lebo sama nic nemůže. Frajírka je samodruha, Katerinka duša moja. Frajírka je samodruha, Katerinka duša moja. Kdybych já byl sprostý voják, byla by to všecko jinak. Ale já jsem velkým pánem, už kadrový kapitánem. Ale já jsem velkým pánem, už kadrový kapitánem. Nebudem tu, radšej zadám k regimentu šálu nosit, nebudem tě mýho prosit. K regimentu šálu nosit, nebudem tě mýho
Až do kalhot a pak to vyhodí. No, tak jo. To je vždycky dobré. Mám tu krátké video. Nekončím. Ne. Ricardové koně, je kněží. Ricardové koně, je kněží. Zabili šohajka, oreha, na luce zelenej. Zabili šohajka, oreha, na luce zelenej. A keď ho zabili, po něm zašlapali. A keď ho zabili, po něm zašlapali. Jeho košelenku oreha, na něm roztrhali. Jeho košelenku odehaj, na něm roztrhali, ale na ozaj. Hej, bravo! Dobrý večer, vážení přátelé, kamarádi. Jsem strašně rád, že vás můžu vidět zase po dlouhé chvíli. Dovolte mi, abych vám poděkoval za vaše pozvání, které jste k nám měli. Jsme velmi rádi, že jsme mohli u vás vystoupit, ukázat vám, podívejte se, radost, veselí, pohodu, zpěvy, krásu krojů. Věřte, je to kraj bohatý, vidíte nejenom na ty bohatýry, kteří tady stojí s krásnými hlasy, ale samozřejmě i je tam bohatství dobrého vína, krásných lidí. Věřte mě, že mě tam strašně dobře. Jsem rád, že jsem něco takového mohl prožít a prožívám, protože tu krásu nejenom té písně, té lidové písně, ale samozřejmě i tu krásu toho lidství, té pohody, která tam je. A jak já budu parafrázovat Vericha, který říkal, nezná život ten, kdo nechytal ryby. Já to parafrazuju v tom, že říkám, nezná život ten, kdo nestal u bečky. Určitě jste to někteří už prožili, víte, o čem mluvím. Tím nechci říci, že bychom jenom tady popíjeli, ono není v tom jenom veselost. Věřte, že je v tom kus práce, poctivé práce. Ti kluci, aby to mohli držet v ruce, tak nemůžou jenom slopat, ale musí kopat. Takže věřte, zaslouží si taky moji úctu, tak věřte, že si vážím tady i vás, všech svých bývalých krajanů, s kterými jsem žil, protože vím, jak to bylo těžké, jak to je pracovitý kraj. Je to tady krásně vidět, co jste všechno zbudovali, jak se umíte bavit, jak se umíte veselit. Já jsem tomu strašně rád, že tohle to vidím, že se můžu s tímto těšit a ukázat na vás, zavzpomínat na vás a říci si, tak s tady jsem žil. Takže ještě jednou moc vám děkujeme, přejeme vám ještě, zaspíváme vám ještě 2 písničky na závěr. Já vám přeji, ať se máte moc hezky, ať jste zdraví, spokojení, šťastní, tak jak dneska chcete být, nechtějte to být jenom dneska, žijte proto
a na příští shledanou. My vám také děkujeme, že jste přijeli za náma do Vřesiny a mám tady názor i jednoho z Vřesiny, který vám řekne taky své. Dobré odpoledne až podvečer. Pane Kolenko, já jsem vám řekl, že jsem se tady přistěhoval před 5 lety a můžu vám říct, že jak jsem vás viděl i v kostele s Borem z Mikulčic a můžu vám říct, že ano, je to pracovitý kraj, ale i u vás je to pracovitý kraj, protože než vy to víno vypěstujete, než vy ho vyprodukujete a my velice rádi ho pijeme, ale samozřejmě tady to jde víc přes ten kotel, ty švestky chce kočírovat, ale já vám přeju, ať to nezdržuju, protože jsem se k tomu dostal jak slepý hlouslím, ale já mám odvahu komunikovat a chtěl bych říct, vám přeju, ať se vám hodně daří, celé Vřecíně, mnoho zdraví, ať se neustále rozšiřujeme a ať prostě mnoho zábavy, aby tady bylo, aby lidé se na sebe usmívali a hlavně, aby lidé se i pozdravili, aby si nezaviděli, protože dneska, jak se podíváte i vlevo, i vpravo, tak je to hodně složité. Takže příjemný zbytek dne a zpívejte nám ještě, jak jste říkali, ty 2 písničky. Příjemný večer. Děkujeme. Děkujeme. A jelikož jste hovořili o tom, že jste kousek od toho Slovenska a my tady máme kolegy z Polska, tak oni 3 slova chcou říct vám taky. Dzień dobry, przyjechaliśmy z Polski, z Raciborza. Bardzo nam się ten zespół podoba. Piękne stroje, piękna oprawa, winko wam smakuje. Cieszy nas to bardzo. I chciałbym nawiązać do tego, że wyglądacie, choćbyście mieli kapelusze na głowie, wyglądalibyście jak górale z Zakopanego, z Polski. Dziękuję bardzo. Děkujeme moc, I přátelé. za piosenkę damy wam o godzinie 20. Děkujeme moc všem. Prosím vás, a rozloučíme se skutečně tou naší typickou a té mikuleckou dědinou. Tou dědinou, kde se našla své štěstí. Takže prosím, mikulecká dědina a v závěru vám pokusíme se zaspívat od Pavlice, Jiřího Pavlice a slova Cyrila a Metoda velkomoravský chorál. Takže to budou poslední naše 2 písně a přejeme vám hezký poslech.
Царстве нашему Господи. Милости от Твоей от призери, милости от Твоей от призери. И не отврати нашего нашего, и же цесари с Отцем и со Святым Духом. И не отврати нашего Ты нас впред народом поганским. Христа ради Господи нашего, ниже цесари с Отцем и со Святым Děkujeme chlapům z Mikulčic za krásné vystoupení. Přeji